Jako první, ale vyjela se jako pátá a předjela tam skoro všechny. Takže ty mají obrovský úspěchy v Evropě. Chtěli jako první a už je dobrý další, já tam teď přesně nevidím, ale to je bude vůz ITFA 205, takže i oni musí zastavit, musí dostat razítko, hned za nima další vůz. Tak, já už tam odjíždí rychlost a jde nám další auto a hned si, pojďte se na to. No, tak, a tady to bude velice zajímavý, protože tady je další posádka 328. Hned 4 auta za sebou a bude to zajímavý, protože určitě dojde k nějakému předjíždění a bude tady skvělý adrenalin, takže určitě nepozbuďte, že to zaslouží. Tak ono toho místa na předjíždění zase tolik není.